jestli si ještě někdy chceš dát bavorskou klobásu, tak mi tady na té mapě ukážeš, kde teď jsou. Řekneš mi, kolik jich tam je a řekneš mi taky přesně, jakou sebou mají výzbroj. Nečekáte, že vyzradím informace, které by ohrozily německé životy? No, víš, Warnere, to se mýlíš, protože právě to očekávám. Musím vědět, kde se přesně schovávají. A ty mi to musíš říct. A musíš mi to říct okamžitě. Takže mi laskavě ukaž prstíčkem tady na mapě, kde se koná ten jejich večírek. Kolik hostů přišlo a co si přinesli na hraní. Tak to uctivě odmítám, pane. Slyšíš? Ano. To je seržant Donny Donovic. Možná ho budeš znát spíš pod přezdívkou Žid Baribal. Jestli slyšel o mně, tak si musel slyšet i o něm. Já jsem o něm slyšel. Co jsi slyšel? Jenže ubíjí německé vojáky palicí. Rád vám šmelcuje mozky baseballovou pálkou. Tak se tě ptám naposledy a jestli budeš pořád uctivě odmítat, zavolám Žida Baribala. Ten vezme tu svoji velkou pálku a umlátí tě s ní s rozkoší k smrti. Teď zaboš ten svůj prst umaštěný od Wienerschnitzlu do mapy. Nasrat i tvým židovským psům! Warnere, tohle rádi slyšíme. Vidět, jak Donny mlátí násky k smrti, je nejlepší kino, jaký známe. Donny! Jo! Tenhle němčour tady chce umřít za vlast. Tak mu posluš! Zabíjení Židů. Za chrabrost. Váma už bych si teď sral do gatí. Nejlepší zasranej pálkař světa, Teddy Williams, jo, odpaluje! A celý stadion, jo. Fenway Park už stojí na nohou. Teddy odpálil home run až na skurvenou Lansdowne Street. Teď ty! Hergot Hirschbergu,